Čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme po mega šílený době zase další video. Jak můžete vidět, tak je to hra Brawl Stars. A ano, dneska bude nějakých pár her. Budou asi tak 4 nebo 6 her. Uvidíme, jak to stihne, podle toho, jestli umřeme hned nebo ne. A jak už, tak já vám ukážu vám, jaký všechny mám. Brawly, mám tady Shelly, to je přes základní. Nitu, Colta, Bula, Jessie, to jsem získal dneska ještě. Penny taky a Barleyho a Poka mám ještě. A jak vidíte, tak dneska budeme hrát za... budeme hrát za Penny, protože Penny je dobrá. Jak vidíte, tak mám 601 pohárků nalevo nahoře, což je docela dobrý a nebudeme to protahovat a dáme si první hru. Právě jsem dokoukal video od Tomáše Mráčka. Jeho kanál se jmenuje Tomášovo Doupě, podobně jako můj kanál, a dejte mu odběr a like na jeho videa. Natáčel se mnou taky, tak jsem s ním chtěl natáčet taky, ale nevyšlo mi to, takže zabijeme tady. Yes. Tak jo, máme energii, máme dohromady 3 energie, protože máme power 2 na Penny. A teďka máme 3 dohromady, což je dobrý, cool. A ještě chci se vás zeptat, napište mi dolů do komentářů, jestli byste chtěli, abych natočil challenge v téhle hře, jakože třeba, že ten brawl, který mě zabije, tak toho si vezmu, a to až budeme mít více brawlů, třeba 10, pak třeba... že musíme dát vždycky top 3, jiný lepší, ne? Jak třeba taky můžete vidět, tak máme top 3 už, takže máme už jasných 7 pohárků navíc. A asi nebudu srap a půjdu do nich. A se podívám a mají hodně teda těch energií. A mají taky dost životu a oni jdou všichni na mě. Sakra. Jo, já ho dobiju. Pum, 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 zabijeme tady Jessie, ještě si vezmeme tohle. A asi zabije on nás. A zabil nás. Ještě se podíváme také na souboj. Komu fandíte lidi? Napište dolů do komentářů. Já fandím Jessie, protože Jessie, Karl ten, jako má mým životů sice, ale... Jo, Jessie prostě vyhraje, no. To už jsem čekal, no. Tak, yes, 3 pohárky navíc, to je dobrý. A mám 7. rank. Ještě vám něco ukážu. Takhle. A příště se otevřeme. Jak můžete tady vidět, tak jsem v týmu CZ Sparta. A jak to koukám, tak jsem třetí. To jsem ani nevěděl. Nebo věděl teda, ale vůbec mi to nevadí. Jak můžete vidět, tak ti kamarádi mi to vůbec nehrajou. Tady vidíte Matoušek, úplně nahoře, member 8 cesta. Je nás tady 8 cesta, to je docela dobrý. Ale Matoušek, jak je úplně první, tak má 4000 pohárků. A doufám, že mě nevyhodí, protože on napsal minulý týden, napsal do... chatu klubovýho, že ten, kdo nebude mít do měsíce nebo do měsíce 1000 pohárků, takže ho vyhodí, ale mě by neměl vyhodit, protože je okolo 600. A další video bude taky z tohohle, ale teďka se vrhneme asi na další hru. Příště budou i hejsty třeba, mám už i hejsty, jak vidíte. No, vy to vlastně ještě nevíte, ale mám je.
A to je moje vždycky taktika, lidi. Tohle je nejlepší taktika pro vás. Pum, pum, pum. Vždycky počkáte nejdřív. Což teďka se umřeme. Ne. Lidi, umřeli jsme jako poslední úplně. Ale tohle se nevyplatí. Mně se to teda nevyplatilo sice, ale nevadí mi to. Jo, vůbec mi to nevadí. A dneska bych chtěl dát aspoň těch 620 pohárků. Kdybychom měli 650 a nevím, proč se teďka... Jaký divný, proč se teďka spavnu... Kámo, nesnáším bula. Jako mám bula, jo, a hrozně rád s ním hraju třeba. Bul je jeden z mých oblíbených, ale nehraju s ním moc. Oh shit, ne, tady je kot. Nech mě kote. Musíme se tady skovat, lidi, aspoň na chvilku. Tak. Ty vole. Je, pardon, já jsem řekl prostý slovo. Jinak ještě, pokud mě nesledujete ještě na Instagramu, tak mě začnete sledovat. Jmenuju se tam Adam Král, mám pocit. A to bychom se mohli být, nebudeme tak moc sraby. Když tady hraje skoro každý na sraba a... A tam je kot. No bych po něm vystřelit, ale kde jsem bůl. Dobrý. Lidi, tak to bylo těsný. A ještě vyjde někdy i video s Danem. Dan Řáček se jmenuje. A myslím, že tady někde je určitě. Ale už máme pátý místo. Dobrý. Což je dobře. Doufám, že... Aha. Jo, tady není. On se přesunul pryč. To je dobře. Oh, shit, bull. Oh, lidi, vidíte? 10 000 životů má bull teďka. Wow. Jako je pravda. Oh. Lidi, lidiko, pokud půjdu 1v1 s bullem, který má 10 000 životů, tak je asi typický. A jasný, že vyhraje bůl, ale... Teďka bychom ho mohli dát. Malo. To nešlo. On měl 16. Ty kráso. Tak ten je teda mega dobrý. Ale získali jsme 8 pohárků, takže už máme asi jasných... Jo, tu 620 máme jasný. Ale chybí mi poslední bodík, abych měl další čestku. Ale příště si otevřeme třeba 5 čestek. A doufám, že nám z nich něco dobrýho padne. Každopádně teďka jdeme zpátky hrát. A moje taktika. Skovat se. Ne, vážně lidi, jako moje taktika vždycky za... Dobře, tak já se vás tady pozabijím. Tak. Lidi, jak to bylo hodně cool, nemyslíte? To jsou nějaká 2 killy za sebou a máme tady 3. Pum. Ne, pátý místo. Ale zase doufám, jo, dobrý, něco se jí ubralo. Doufám, že teda umře, ale nechci se na to dívat. Máme málo času. A 90 lidí, máme 90 pohárků na Penny. A příště budeme pušovat 700, pokud to bude dobře a rychle. Jdeme dál. Pum, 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 jdeme na to. Yes, teďka jsme na dobrý cestě, ale furt jsme blízko hráčů. Tady máme aspoň jednu čestku, takže... Já se tady ještě zkontroluji, jestli tady někdo není. Ne, není dobrý. Ještě jak vidíte, že střelím a potom ještě jedu peníze, tak to jsou taky střely, takže... Šup. A ozvu se vám za chvilku. Bum. Jo, omlouvám se, trošku se mi vyplo nahrávání, pardon. Každopádně, jak můžete vidět, tak...
Pum, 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 lidi, dáme ho. Lidi, myslíte, že ho dáme? Já teďka se soustředím. Pum, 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 lidi, tak toho nedáme. Dali jsme ho? Ne, nedali! On se skoval takovej... Nebudu říkat co. Budu říkat, že je to šmejdík. Nebudu říkat sprostý slovo, protože nejsem sprostej. Jo, máme... Jo, 620. Super. Každopádně hraju to už docela dlouho dneska. No, už jsem dneska měl, protože jsem měl 450 těch pohárků. A chtěl jsem, abychom na to video měli nějaký hodně dobrý, abychom měli nějaký hodně dobrý prohled, takže proto jsem takhle hrál za kamerou. A nebojte, příští další týden vyjde zase video. A možná, že i vyjde video, jak stavím Lego. Ano, pokud nesledujete Handyse, jak natáčí video, jak víte, co myslím, jak staví Lego a natáčí to přitom. Tak to bych chtěl taky dělat. A koukám, že bychom měli jít už asi. Jo, tamhle je bůl, pokud vidíte nalevo nahoře. Yes. A mohli bychom se trošku poposunout. Aspoň sem. Zjistím, jestli tady někdo není. Není, dobrý. A mohli bychom vyrazit. 6 máme. 6. místo. Dobrý. Takže dostaneme 4 pohárky, ne, dostaneme 2 pohárky, myslím. A já postupím ještě blíž ke středu. Nevím, jestli by to mohlo pomoct, ale asi jo. Každopádně tamhle je bůl nalevo nahoře. Yes, nevšiml si mě. Takže já ho teďka snipnu, nice. Lidi, on fakt nechápe ten bull, nevím, ten bodzi, jo, vůbec nechápe. A ještě asi, myslím, že budeme mít takto 3. Myslím, že budeme tak 3. Mohl bych na plně mít, ale on by mě zabil. Lidi, já se už takhle připravím a jdeme na něj. Pum, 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 pum. Dobrý, neví, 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 dobrý. Necháme je tam nějak tak trošku pobetlit. Nice, umřel. Pum, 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 lidi. A bylo jí ale málo životů, takže máme to 3. A to už je jasný, že kdo vyhraje a to bude. Nečekal jsem to, že vyhraje tato, ale dobře. Máme ještě, jo lidi, máme přesně 100 pohárků na penny. Takže už jsme dali 100 pohárků z penny. A máme čestku, takže já si ji asi otevřu. To bude poslední. A co jsme dostali, hrozně blbý věci. Ale máme na vylepšení Shelly, na kterou nemáme. Ale nejsilnější je zatím tady penny. S Nitou. Ale jo, to by mohlo asi pro dnešní video stačit, omlouvám se, že to bylo kratší než normálně. Ale jo, ještě takhle vám ještě ukážu. Takhle se jmenuju, tady vidíte, jak se jmenuju. Takhle se jmenuju já. Takovýhle mám, taky můžete vidět, 627 pohárků. 3v3 výher mám 11, duo výher mám 4, solo výher mám 2. A nejlepší čas v Robo Rumble mám 2 minuty 38. A best time s velkým brovlem, tak mám 0 zatím, ale nebojte, tady vám ještě ukážu, co všechno tady je, tohle mám. A chybí mu, že poslední za těch 800 pohárků, to ještě nemáme, ale příště to už dáme. Tak aspoň za 2 videa bychom to už mohli dát. Já budu hrát ještě trošičku za kamerou. Ale jo, teďka už by to bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, dejte mu like. Já se s vámi loučím, mějte se krásně a čus!